Důležitost písničky a konec školního roku oslavili učitelé spolu s dětmi v Lužicích tím, že uspořádali svoji vlastní verzi oblíbeného televizního programu Tvoje tvář má známý hlas. Populární pěvecká show vychází ze španělského originálu a její formát je založen na tom, že v něm soutěží známé osobnosti a nejen svým zpěvem, ale také zjevem a kostýmem mají napodobit pěvecké legendy. Stejný princip tedy použili také lužické děti a tak se pódium brzy zaplnilo šmouly, kapelami Maxim Turbulence či Jojo Band. Zazněly zde hity české populární hudby, jako je Pátá, Jožin z Bažin nebo Děti ráje. My vždycky na konci roku přemýšlíme, jak zabavit děti, aby se nenudili. Tak vzhledem k tomu, že ten pořad Tvoje tvář je velmi populární, tak jsme ho zkusili přenést i do školních lavic. Je to úplně poprvé, setkali jsme se s mírným odporem na druhém stupni, ale jak jste viděli, všichni ho překonali a doufám, že se stane tradiční akcí. My už jsme v průběhu školního roku, asi někdy v březnu, jim říkali o této soutěži, oni si nachystali, v hudebce si vybrali písničku, v třídnických hodinách spolupracovala každá třída, museli si nachystat choreografii. A pak vlastně proběhlo to jejich vystoupení, porota měla své body a plus z každé třídy senátoři svých 5 bodů mohli dát některé jiné třídě, která se jim líbila. Pak se to všechno sečetlo a vyšel celkový vítěz. Zapojili se i učitelé do jednotlivých vystoupení? No, nechali se chvilku přemlouvat, protože tréma je veliká i u učitelů, ale nakonec to zvládli a někteří se zapojili. Několika měsíční příprava se dětem vyplatila a na pódiu u Lužické cihelny předváděli krásné výkony. Jako například Šmoulové, kteří jakoby z oka vypadli televizním skřítkům z populárního seriálu z 80. let. My jsme se na písničku připravovali měsíc. Jakou písničku jste si dneska vybrali? Šmoulí branej den. A proč jste si zrovna tuhle písničku vybrali? Protože se nám líbila. Jak se s vystoupením spokojené, holky? Bylo skvělé, bylo prostě úžasné. Bylo dobré a líbila se nám. Mezi místními dětmi je velmi oblíbená také zpěvačka Eva Farná. Hned 2 třídy si vybrali její písně, a to hity Měl jsi mě vůbec rád a Boky jako skříň. Co jste si dneska vybrali za písničku? Boky jako skříň od Evy Farny. Proč zrovna tahle písnička? Co se vám na ní nejvíce líbí? Je taková zajímavá. Taková zajímavá. Rádi vystupujete na pódiu? Tak jako já jo, ráda tančím, takže pro mě je to jako ideální. A jak jste spokojené s dnešním vystoupením? Tak já si myslím, že dobrý, Alča to zaspívá pěkně, takže jako myslím perfektní to bylo. Byli jste nervózní před vystoupením? Trochu jo, ale zvládl jsem to a dobré. Vaše dnešní vystoupení inspirované televizní show Tvoje tvář má známý hlas, líbí se vám tento program? Ano, líbí to, velmi pěkná show. Co se vám na tom nejvíc líbí? Asi to vystoupení se mně hodně líbí. S čím se tady dneska vystupovali vy? My jsme vlastně vystupovali nejdřív s holkama jako třída, a to bylo vlastně, měl jsem vůbec rád od Evy Farny a ještě budeme vystupovat jako kluci. Jaké vystoupení jste si jako kluci připravili? Písničku Rybitvy. Nejlepší holky jsou od černýho hola, nejlepší holky jsou z obory Černovic. Nejlepší holky jsou od černýho hola, nejlepší holky jsou. Zahambit se nenechali ani učitelé, a tak zatímco porota sčítala body, proměnili se pedagogové v českou kapelu Činasky a vystoupili s jejich hitem My máme rádi víno. My máme rádi víno, milujeme krásné ženy a zpět a na věc jdeme přímo. Žádná proudí, moravská krev. Po součtu všech hlasů, to znamená jak těch od odborné poroty,
tak těch od jednotlivých tříd na prvním místě stanuli prvňáci s písničkou Malé kotě, kterou pro velký úspěch zopakovali ještě na závěr kulturního programu. Kotě je solidní, nervy vám uklidní, nebuďte neklidní a hned vás přejde zlost. Malé kotě, mňau, mňau, spalo v botě, mňau, mňau, pocha sotě, mňau, mňau, nechá nepálí.